Klesovo, on si klidně vletěl navrch, že? On neklesá. A to drží furt na té výšce. A ty zase půjde důle a zase. Počkej, zacláníš. Velmi pravdě. A už leze do znovu. On tam má asi nějakého pasažéra, který se chtěl proletět. Někdo tam je v tým. Jsou tam dva. Ale jenom ten jeden vepředu kumává, protože ten druhý možná je posraný. Já kdybych tam lezl, tak nevím, jak bych to přežil. Jednou zadarmo, Libor mi započítal, že jsme si říkala 4 místní. Aha. Jedete do kurma, tady má započítal míň, někoho. No a víš, jak se jela ta červená? Zase jede tady, za tou chatou. Ježišmarja, hodím, který letuje,